Denně jsme vystaveni elektromagnetickému záření z mobilních telefonů, často přímo u těla. Able Shield je jednoduché a diskrétní řešení, jak tuto zátěž omezit. Stačí ho vložit do kapsy mezi telefon a tělo. Neomezuje používání telefonu, nevyžaduje žádné napájení a funguje přesně tam, kde je to nejdůležitější. Able Shield lze nosit v přední i zadní kapse přesně podle toho, kde telefon běžně máte. Je tenký, nenápadný a zvenku není vůbec vidět. Díky otevřené straně směrem ven nedochází ke ztrátě signálu, takže zůstáváte stále na příjmu, jen s nižší expozicí vůči tělu. Able Shield je vyroben ze speciální tkaniny obsahující 17% čistého stříbra. Tato látka byla laboratorně testována a účinně tlumí elektromagnetické pole, jak můžete vidět na tomto měření. Dvojitá vrstva materiálu zvyšuje účinek stínění a vytváří ochrannou bariéru mezi telefonem a vaším tělem. Able Shield. Jednoduchý způsob, jak mít telefon blízko, ale záření dál. Objednejte ještě dnes.